těmi dokumenty. Už to skoro mám. Minutu. Majore, proč ještě nejsme připraveni vyrazit? Velice se omlouvám, vrchní veliteli, ale nabíjení nových torpéd trvá poněkud déle, než jsme předpokládali. Na tyhle nesmysly nemám čas, mám důležité věci na práci. Za hodinu vypluje tato loď do laboratoří X s torpédy nebo bez. Rozumíme si, majore? Naprosto, vrchní veliteli. Vidím, že...
Žádné informace ti neprozradí. Do Norska, jedu do Norska. Souřadnice jsou 67 stupňů severní šířky a 16 stupňů východní délky.